Gelato. Když se řekne Itálie, vybaví se mi pizza, pasto stelvio a sníh. Talianská káva. A to počasí a slunko. Nevím, jestli Itálie je specifická ve skokách na lyžích, ale určitě jsou specifický v kafi, v těstovinách a v jídle, takže i na tohle se docela těším na dobrý kafe, protože jsem milovník kávy. Sníh, prostě ledovce, my tam jezdíme na soustředění, takže určitě řeknu sníh a káva. Teď začal být milovník kávy, takže nebo milovník, já vypiju skoro každou kávu, ale když je dobrá, tak to poznám už. Krásná příroda, já do Itálie se rád vracím, mám tam rád ty jejich scenérie, kopce a je to tam moc hezký. Řím bude asi jedna z prvních věcí, pak bych řekl asi vína, vinní area a taky si myslím, že nakupování oblečení. Gelato. Buongiorno, pasta pomodoro a ragazzi. To je jediný asi 3 slovíčka, který... Ciao, to je italsky? Nebo ne? Ciao. A ciao ve víno. Na ty fancy, jako nejsem takový detailista, abych zvládl něco fancy, aby to jako vypadalo, ale myslím si, že jsem velice dobrý v přípravě nějakých tortil, burrito a tady tohle, že to jako mi přijde, že už mám vyladěný. Já bych si řekl, že asi penne pasta s tou oranžovou omáčkou z toho podcast. Na olympiádě budu sledovat všechny sporty a na olympijském festivalu si je i vyzkouším. Od 6. do 22. února v Českých Budějovicích.